Niall Horan v LA rozdával pizzu. Zželalo se mu fanoušků, kteří přes noc čekali u vchodu na jeho koncert a tak jim tam objednal poslíčka. I když by holky určitě byly radši, kdyby jim tu véču přinesl on osobně. I tak ale byli v sedmém nebi. No možná si kousek té margarity schovali na památku. Ariana Grande odehrála poslední koncert z turné Dangerous Woman a na svůj Instagram dala tohle video, ve kterém málem spadla, ale zachránil jí pohotový tanečník. Zpěvačka se docela diví, že na tom kluském stole neuklouzla. No, nás spíš překvapuje, že na těch podpacích dokáže vůbec stát, natož tančit. Zatímco Ed Sheeran a James Blunt po koncertech popíjejí společné čajíčky, když se potká s hvězdou dubstepové scény Skrillexem, je to trošku jiná jízda. Takhle společně dováděli v malém klubu na okraji Chicaga. Poté Ed vyrazil do studia, tak jsme zvědaví, co z toho vyleze. Imagine Dragons ohlásili zastávky evropského turné a ani tentokrát, juchuchu, nevynechají Českou republiku. Do pražské Auto Areny přijedou 16. dubna v příštím roce a lístky už jsou mimochodem v předprodeji. Linkin Park mají nový videoklip, který pojali jako vzpomínku na zesnulého zpěváka. Zároveň ohlásili koncert na jeho počest. Chesterovu památku uctí 27. října v Los Angeles. Speciální akce se zúčastní i řada hostů. Jejich seznam zatím neprozradili, ale je jasný, že půjde o hodně emotivní zážitek.